Pondělí 3. června jdou do prodeje permice. Pojďme si k tomu něco říct. Prodej probíhá ve třech režimech. Nejvěrnější pro ty, kteří již permici měli a mohou uplatnit nejvýraznější slevu. Věrní pro ty, kteří si s nákupem pospíší. A standardní pro ty, kteří nechají nákup na poslední chvíli. Jo a ještě něco, ke každé permici si můžeš otevřít svůj mystery box. Víc informací najdeš na webu.